Rejdovi dostává Trejdu hlavně zdraví. Rejdovi se říká, Hukovi se ti dám pro štěstí, ukážu ti tvoji soku na Vlasovském náměstí. Natálie je jednou z rána potká na náměstí pána. Hned na ní ženy sleze do auta a k němu vleze. Natálka ví, co se sluší, nebezpečí tady tuší. Nesmí nikam s někým cizí, na nic nečekám a pozím. Babička má prima, že ji naučí a večeri. Chtěla bych, když už není malá, aby sama četla psala. Až bude veliká Alena, bude znát všechno písmena. Děkuji a paní, a píše Irovi psaní. Ivana se učí šití jehličkou a bílou lutí. Učila se nebojí, šije už i na stroji. Klidně spíchne košile, bílou jako lutko a Irence na chvíli šilbaku a bičku. Všimrá do očí a pak se mlýnek roztočí
jako volný budík po kuchyni. Zrnička drž. Rozdrk je na prach na palec. Zašplouchá voda z umyvadla. V koupelně stojí tatínek jako krakonoš. A z mydlinek tváří se vážně do zrcadla. Sporáčku, dělej, dělej, zbaž. Táta už honí levou tvář. V půl sedmé srkám blahem slinu. Snídani zpívá mamina a na sporáku zasíná zelený jetelíček. A je to cukr nebo sůl, co hraje v kostkách violonu. Když svítí, snídá slunce s námi. A hub skočí na mou stoličku a škebrá. Dej mě, trošičku. A hub na obrusu s vzpomínkami. Nedá, ty zlatý macíku. Sněz si drobky zlaté z rohlíku. Na červenou.